Ahoj, David, EU Runner. Tak dneska recenze sportovních hodinek Koros Vertix 2S, těchto. No, značku Koros vlastně jsem nikdy v životě neskoušel, takže tohle je moje premiéra a jsem hrozně rád, že se mi je povedlo získat na testování. No a nosil jsem je na ruku asi 14 dní, párkrát jsem si vzal i svoje Garminy, jenom abych jako zkontroloval, jestli to měří podobně, nebo jak vypadá to srovnání mezi těma hodinkama, ale jinak jsem se snažil ty hodinky nosit samostatně, abych zjistil, co mi vlastně chybí, co postrádám. A teďka hned na začátek můžu říct, že vlastně splňují veškeré moje požadavky, co já potřebuji od sportovních hodinek. Jediný, co mi tam fakt chybělo, je svítilna, kterou mám na Garminech a na kterou jsem si tolik zvyknul, že prostě už mi teďka chybí na hodinkách, ale to je všechno. Ta úvodní instalace je naprosto jednoduchá, vybalíte hodinky z krabice, zapnete je, zobrazí se vám tam QR kód, vy si do telefonu stáhnete aplikaci Koros, vyfotíte QR kód a pak už vás to provádí nějakým základním nastavením, dáte tam věk, váhu, nějaký sportovní parametry a v podstatě máte hodinky připravený. Já musím říct teď hned na začátku, že jsem hodně překvapený, jak jednoduše se to ovládá, jak je to intuitivní. V podstatě jsem na nic nepotřeboval žádný návod a všechno šlo nastavit rovnou bez jakýchkoliv prostě studování návodu. Je tam pár věcí, které se musí doštudovat nebo na které si musíte přijít, ale není toho moc. Fakt je to jednoduchý a intuitivní. No a pak už vlastně hodinky můžete rovnou používat. Nevýhoda toho nastavení je v tom, že tam není čeština, takže všechno se ovládá v angličtině, ale to je v podstatě jediný, pokud umíte anglicky, tak je to v pohodě. Ty hodinky se vyrábí ve třech designových variantách. Já jsem dostal nějakou stříbrno-šedou měsíční, potom je ještě černá a tmavě modrá. Ta tmavě modrá vesmírná se mi líbí asi nejvíc, ale jinak jsou to prostě typické sportovní hodinky. Jo. Pro mě je to trošku kříženec mezi Garminem a Casiem G-Shock. Titanová luneta, safírový sklíčko a vlastně titanový spodek, takže jako poměrně bytelný, prostě pevný sportovní hodinky. Ty hodinky mají 50 mm v průměru, to znamená, že jsou milimetr menší než moje Garminy, jsou zase malinko tlustší, takže ono je to skoro to samý a váží, já jsem navážil nějakých 69 gramů s tím nylonovým páskem, v manuálu píšu, že to má být 70 gramů, takže okolo těch 70 gramů, jinak v tom balení máte k dispozici buď nylonový pásek nebo silikonový pásek, já radši nosím ten nylonový, i když teda, když jako běhám v mokru, tak mi to potom zvlhne a jako trošku se to roztáhne, ale mám to obecně radši, takže jsem si radši vybral nylon. No a rozlišení, je to transflektivní displej, rozlišení 280 na 280 bodů a šířka 1,4 palců, takže prostě úplně klasika sportovních hodinek, dá se říct, fakt srovnatelný s těma Garminama, Fenixama. No a hodinky se ovládají hodně jednoduše, oproti Garminům jsou tady jenom tři tlačítka a je to fakt intuitivní, hodně rychle se to naučíte. To prostřední tlačítko je zároveň korunka, kterou můžete scrollovat nahoru a dolů, takže to je celkem pohodlný, na to jsem si rychle zvyknul. Můžete samozřejmě používat dotykový displej pro ovládání. No a tady z druhé strany jsem si myslel, že je to taky tlačítko původně, ale to nějaký barometrický senzor, takže to klame tělem, není to tlačítko, tlačítka jsou jenom tyhle ty tři hlavní. Já už se budu trošku opakovat, ale to ovládání je fakt jednoduchý, takže uživatelský rozhraní se mi v podstatě líbí. Tam bylo několik věcí, na kterých jsem se zasekl. Třeba na začátku je tam ciferník, kde máte pohled z měsíce na Zemi, otáčí se tam zeměkoule, je to hezký, ale naprosto nepraktický. Takže já jsem tam potřeboval analogový ciferník a ten v hodinkách nebyl. Ten se dá dohrát jenom z aplikace, já jsem o tom nevěděl, takže jsem na to složitě přicházel, nakonec mi nikdo poradil. Takže to je jedna věc, kde jsem se zasekl, ale jinak je to v pohodě. Co mi přijde hodně důležitý a trošku mi to mrzí tady na těch hodinkách, že nemůžu zvětšovat, zmenšovat velikost písma. A teď jedná se o notifikace, kdy notifikace jsou pro mě sprťavý a já to prostě nepřečtu. Když je slušné osvětlení nebo když si to podsvítím, tak tu notifikaci přečtu, ale ve chvíli, když je nějaký horší osvětlení, tak já nemám vůbec šanci přečíst notifikaci, protože je prostě malým písmem, já už vidím, takže je to pro mě těžší. A stejně tak se nedá zvětšovat vlastně velikost těch popisků v těch hodinkách. Jo? V aktivitě můžu velikost písma, zmenšovat velikost písma, ale při klasickém prostě tom displeji ty popisky nezvětším. Tak to mi vadí, to mě prostě omezuje, protože já hůř vidím a špatně to přečtu. No a zase, co se mi naopak líbí, jsou tam takový detaily, prostě, který v Garminech nemám. Jo? Třeba tady z těch hodinek můžu přímo ovládat kameru GoPro, což pro mě, když dělám YouTube videa, je prostě ideální. Jo? Nemusím běžet ke kameře, zapnout kameru, pak zase běžet, dělat nějakou aktivitu, pak se zase vrátit zpátky. Jde to přímo ovládat z hodinek, to je výborný. A vlastně Garmin představil tuhle možnost taky ve spolupráci s GoPro asi před měsícem, ale musíte si dohrát nějakou externí apku, je to složitější. Tady je to přímo v hodinkách, takže to se mi líbí.
Jsou to sportovní hodinky a z hlediska sportovních aktivit já tam mám všechno, co potřebuju. Za prvý jsou tam všechny aktivity, které já dělám. Já jsem teda nevyzkoušel všechny, já jsem jezdil na kole, byl jsem běhat, byl jsem v posilovně párkrát, jo, rotopet, prostě veslovací trenažer a tak podobně. Skákal jsem přes švihadlo a je toho tam fakt spousta, takže tam najdete v podstatě všechno, co potřebujete. A ty aktivity, když si to spustíte, tak většinou splňují moje nároky nějaký. Jo. Jediný, neměl jsem při běhu offline mapu, ale to jsem se tam nakonec díky zase nějakému sledujícímu jsem se to naučil doinstalovat do těch hodinek, takže teď už tam mám i offline mapy. Výborný jsou při navigaci. Jo. Já když si tam jednoduše v aplikaci si můžu vlastně naklikat cestu nějakou a potom si ji nahraju jedním kliknutím si ji nahraju do hodinek a když sleduju nějakou trasu, tak kdykoliv se dostanu na rozcestí, tak mi jasně pomocí šipky nebo takový ty vidličky mi ukazuje prostě, kudy se mám vydat a nezabloudím. Jo. S Garminama se mi dost často stane, že odbočím špatně, až teprve po nějakých chvilce si všimnu, že odbočuju špatně. Tady s těma hodinkama se mi to stát nemůže. Takže tohle se mi líbí hodně. No a potom se mi ještě líbí při posilování, když začnu aktivitu, tak já si tam můžu naklikat, že teďka cvičím prostě, dejme tomu paže, nebo prsa, nebo nohy a vlastně odcvičím celý nohy, ono to počítá série na nohy a potom, jak to měl, to ukončím, tak se mi to zeptá, chcete pokračovat další svalovou partii, já řeknu jo, teďka chci tě cvičit, dejme tomu ramena, zakliknu si ramena a zase mi to počítá prostě na ramena, jo, což je výborný, takže já si vlastně takhle můžu ten trénink rozfázovat tak, jak posilu, když chodím do posilovny, tak mám, dejme tomu, nejdřív záda, potom triceps, potom nohy, potom břicho, takže si to takhle rozfázuju a potom v tom shrnutí té aktivity vidím přesně, co jsem cvičil. U té navigace se mi líbí, že mě ty hodinky fakt nenechají zabloudit. Já když jsem nějakých 30 až 50 metrů mimo trasu, tak mi okamžitě hodinky z červené začnou pípat, že jsem mimo trasu a prostě všimnu si toho, jo? Takže se zase vrátím zpátky. To se mi líbí. U navigace mi jenom štve, že nemůžu vlastně vypnout ty hodinky ve chvíli, když tam mám mapový podklad a nebo vertikální profil. Tak v tu chvíli nejde ukončit aktivita a musím přeskrolovat někam do nějaký datový obrazovky, abych to mohl ukončit. A na druhou stranu, co se týče ukončování aktivit, tak já nemůžu aktivitu ukončit nějak omylem, něco si náhodou nějak překliknout, protože abych ukončil aktivitu, musím stisknout tlačítko a držet ho 3 sekundy, aby se ta aktivita ukončila. Takže nehrozí to, co se mi stávalo třeba na Apple Watchkách, že bych si prostě v půlce aktivitu ukončil rukávem nebo něčím. No a jestli vás baví čtení, tak na svých stránkách eurunner.eu jsem zveřejnil hodně podrobnou recenzi hodinek Coros Vertix 2S, takže se tam můžete podívat, odkaz vám dám tady do videa. No, co se týče ještě toho shrnutí aktivity, to se mi hodně líbí. Já vlastně tady, když si otevřu tu aplikaci a teďka si najdu nějaký, zaskočím tady do aktivit, najdu si nějakou další aktivitu, dejme tomu, tady jsem měl posilování, jo. Tak se podívám na shrnutí a vidím, že jsem cvičil celkově 33 nějakých setů, trvalo to 47 minut, takový ty základní údaje, ale zase to mám tady rozdělený. Nejdřív jsem si cvičil prsa, pak jsem cvičil paže a pak jsem cvičil břicho a mám to přesně rozfázovaný, kolik času jsem strávil s tou kterou aktivitou. Ještě mi tady krásně kreslí svalové skupiny, které jsem zatěžoval. Takže to shrnutí aktivity se mi hodně líbí, nebo když si rozkliknu nějaký běh, kde jsem běžel něco zajímavého. Tady jsem běžel třeba 14 km, rozkliknu si běh a vidím tady prostě nějaký základní metriky, jaká vzdálenost, jaký čas, jaký tempo a je tady i takový ten gap, oni tomu říkají effort tempo nebo tempo úsilí a je to v podstatě to great adjustment pace, gap, jestli to znáte. Jo, je tady spousta důležitých informací, dokonce tady jsou i vaty, jo, když se podívám někam dál, délka kroku, jo, running power, takže tady jsou i vaty prostě měření, kolik jste spotřebovali energie, takže to fakt jako, to shrnutí se mi hodně líbí a stejně tak se mi líbí shrnutí dnešního dne. Já když jdu takhle do dnešního dne, vidím, kolik kroků jsem ušel, že jsem šel nějaký dva pochody, nebo dvakrát jsem někde sešel procházet, byl jsem se psem, že jo, a jaký mám tréninkovou zátěž a ta tréninková zátěž není úplně dobrá, protože se vždycky každý pondělí vyresetuje, to znamená, já mám dostatečnou tréninkovou zátěž, ale vlastně v pondělí začínám od znova, což se mi nelíbí, to by mělo být pokračující. Jo, ale tréninkový status, prostě jak na tom jsem, jestli jsem odpočinutej. Running fitness se mi líbí, tady mám vlastně predikce toho, nejenom jak na tom jsem v současné době, ale race predictor mi říká, za kolik bych zhruba zaběhl 5-10 kilometrů, půlmaraton a maraton a ty časy se hodně shodují s tím, jak to mám ve skutečnosti. Jo? Takže já vím, že tu desítku za těch 42 minut plus minus 42.30, 42.40 poběžím v tuhle chvíli. Půlmaraton si myslím, že bych běžel možná trošku rychleji,
Maraton 3.19 asi myslím, že bych možná trošku byl pomalejší, ale netrénuju teďka na maraton, ale poměrně se to shoduje s tím, jak sám sebe prostě znám, jak vím, jak běhám, takže to se mi líbí tady to. Z hlediska naměřených dat tady ty hodinky měří všechno, na co jste zvyklí u chytrých hodinek, to znamená tepovku, variabilitu srdečního tepu, dejme tomu VO2 max, nějaký to regenerace, recovery. Jo, a prostě všechny ty věci, které znáte u ostatních hodinek. A já jsem se na to moc nezaměřoval. Já jsem si párkrát vyzkoušel, že jsem si vzal na sebe svoje Garminy, které mají nový senzor Elevate 5 a vlastně tady ty Vertixy, které mají taky nový senzor. A pak jsem to testoval vedle sebe a zjistil jsem, že se to téměř nerozchází, jo? Že ta tepovka tam je plus minus stejná, plus minus, já nevím, 1-2 údery za minutu. Vlastně všechno tam bylo hodně podobné. No a navíc jsem nakoukal nějaký videa, jak od Desfita nebo od DC Rainmakera, kde podrobně srovnávali ty data, zjistil jsem, že to měří hodně podobně. Takže jsem se na to nějak extra nezaměřoval, ale myslím si, že jsou spolehliví. No a já jsem k těm Korosům ještě dostal monitor srdečního tepu, který se dává na ruku, nějaký pažní monitor. A to se mi hodně líbilo, protože to zpřesňuje ještě tu přesnost toho měření u těch hodinek a vůbec to ničemu nepřekáží. Já když jsem nosil hrudní pás, který je samozřejmě pořád nejpřesnější, tak ten mi různě sjížděl, protože mám prostě netypický hrudník, tak mi to sjíždělo, bylo to nepříjemný a po nějaký době jsem přestal nosit hrudní pás úplně, jo, ale tady ten pažní monitor, ten mi vyhovuje a tam jsem, jako myslím si, že bych to byl schopen nosit na tréninky, když budu běhat nějaký intervaly nebo něco, že to může být dobrý pomocník, takže to se mi líbilo. No a co se týče měření spánku, tak já jsem na noc nosil jak Garminy, tak i ty Korosy Vertixy a měl jsem ještě chytrý prsten a ty přístroje se od sebe odlišovaly řádově v minutách, takže tam nebyl žádný extra rozdíl. Jo, ty spánkové fáze, tam už se to trošku rozlišuje, nebo tam už je to trošku jiný, ale to bývá nepřesný u všech, takže podle toho se člověk nemůže tolik řídit. Ale jinak si myslím, že spánek měří dobře. Přesnost GPS a měření trasy mi přijde taky v pohodě, když jsem nosil ty dvoje hodinky na rukou, tak se vlastně téměř shodovali na sekundu, vždycky mi pípli ten autolap 1 kilometr prostě ve stejnou chvíli, takže tam jsem neviděl žádný problém. Jednou jedinkrát se mi špatně načetla u Vertixu GPSka kvůli tomu, že jsem přerušil aktivitu uprostřed lesa a pak se prostě nechytla, jo. Tak to se mi stalo v podstatě ale jenom jednou a od té doby nikdy, takže tomu bych zase tak velkou důležitost nepřikládal. Ale každopádně ty trasy naměřené na obou hodinkách se v podstatě shodovaly, takže tam nevidím žádný problém. Výdrž baterie v režimu GPS by podle výrobce měla být 118 hodin, což je daleko víc, než kolik trvá moje nějaká nejdelší aktivita, takže pro mě je to naprosto dostačující. A jenom pro vaši informaci, po těch 14 dnech, kdy jsem denně ty hodinky používal, každý den jsem měl, dejme tomu, aktivitu hodinu a půl, nějakou z GPS aktivitu, tak pořád po dvou týdnech ty hodinky hlásily 39%. To znamená, že by zhruba měly vydržet 3-3,5 týdne do dalšího nabití, což je za mě prostě paráda. Jo, samozřejmě jsou na trhu teďka nový Endura 3, který vydrží možná ještě trošku víc Garminy, ale přijde mi to dostačující, takže za mě v pohodě. Takže kdybych to měl nějak shrnout, Koros Vertix 2S jsou za mě výborný sportovní hodinky, naprosto srovnatelný s tím, co se v současnosti nachází na trhu. Kdybych si třeba měl vybrat hodinky na 100-kilometrový běh, kde je potřeba navigace, tak bych asi šáhnul po Korosech, protože se mi fakt líbí, jak je to udělané s tou navigací. Ale jinak na každodenní nošení bych si je nevybral z toho důvodu, že prostě pro mě jsou hůř čitelný. Ale jako sportovní hodinky jsou výborný, takže pokud dobře vidíte, tak já bych vám je vřele doporučil, je to fajn alternativa prostě k tomu, co v současnosti na trhu je. Každopádně, rád bych na tomhle místě poděkoval společnosti Ravensport, která mi hodinky k testování půjčila, díky moc. No a vám děkuju za pozornost, mějte se fajn a na viděnou u nějakého dalšího videa. A nezapomeňte dát like, jestli se vám videa líbí, případně odebírat kanál, uvidíme se příště. Takže do té doby, ahoj!